Čusas šveríka, dneska do šveríka se další Van bloku s Maky. Čusík. A dneska lidi se budeme hodně zaměřovat, hlavně teda na tu nether fázi, i když teda, co je to tady sakra za blok? Já to nevím. Já teďka zrovna koukám, co je sakra tady tohoto fialový? Nevím, ale očividně... Jde to? Nevím, to zjistíme za chvíli. To je obsidian, ty krásou, úplně těžce vykopatelné. Nej to náhodou, počkej, já to schválně seberu, jestli to náhodou není právě ten netherit. Co to? Crying obsidian? Co to je? Brečící obsidian. Okej. Okay. Koukej, hele, vem si to. My si ho mohli někam vystavit. Jakože vůbec reálně nevím, co to je. Napiš tam do komentářů, co to je sakra za blok, protože ani jeden z nás to s Makinou neznáme. Kam ho dáme? Venda jde stavit baraček, tohle bude náš to. Triumf nějaký. Základový kámen. Základový kámen zrovna nevím, Maky. Ale dobře, bude to spíš, abych to dal jako nějakou. Tak základový obsidian, který, z kterého budeme stavět. Já bych tohle spíš řekl nějakou, jenom nějakou tu, jako trofej potom veprostřed, někde mezi naše postele. To by možná vyšlo. Ježiš, tady je další. Aha, tak to je docela špatný. No nevadí, nicméně, dneska budeme teda stavět baráček, jak jsem teda říkal. Já se budu teda na to dneska trošičku soustředit, udělám tady nějaký menší baráček, aby jsme se měli když tak prostě kdekoliv schovat, kdyby náhodou tady prostě vyleze zase nějaký monstra, známe to. Tady mám předpřipravený ouky, takže doufejme, že nám to nějak jako vydrží, protože už nám tady začínají teda i růst stromy a podobně. No a Makina tady trošičku rozšířila ještě i ty vesničany, kde jim teda tady udělala hezky nějakou trávu a já jim bych možná potom bych mohl udělat, koukám, že máš Maky hoglina, možná bych jim udělal farmu, takže jo, takhle asi mám takovýhle plány, hele, i Iron Glam už taky útočí, takže super, dej mi minutku, seberu to já aspoň. Já seberu. Dobře, tak to seber. No a takovýhle máme dneska plány, takže doufám, že se vám bude dneska videjko líbit, pokud hodíte like a snad se nám dneska nic nestane, takže když tady bude 800 likeů, tak to budu věřit, že vůbec se nám nic nestane. No, hele, Crying Obsidian radši dám do čestky, jo, Maky. Je, a tyhle ty světla můžem použít. Jaký ukáž? No, jo, tyhle. Ty jsou dobrý. Ty jsou hrozně hezký, no, to máš pravdu, no, ty bychom mohli použít. Dobře, já zničím dvě postele a nějak teda začnu s nějakou stavbou, lidi. Já budu spíš jako stavit jakože vůbec něco, aby jsme jako reálně něco měli, jo, takže neberte to. Ne. Ježišmá, takhle to zabij, Maky, jdu ti na pomoc. Nesmíte zapálit, nesmí nic zapálit. Ne, Iron Glam jde po mně, Maky, on jde po mně. Nebo ne? Ne, nejde. Já jsem se lekl, že jde po mně, víš, protože najednou si čel... Je, on je poničený. Máme Irony? Jo, máme. Tak když jako oprav, jo, chudák. Já ho mám opravit. Jo, chudák, no, tej poničený hrůza. Tak, hele, já udělám nějaký prostě základový baráček, jenom aby to prostě nějak jako vypadalo, aby jsme vůbec něco měli. Nechám samozřejmě tady takhle cestičku, abychom mohli chodit kolem těch lišek. A hele, dva, čtyři, přesně to vychází na to, aby jsme tady veprostřed teda měli takhle krásně dveře, takže dobrý. To jsem zase jako rád. Uděláme takhle klasický barák, kde budeme mít i nějaký ty skla a podobně. Nečekejte fakt nic jako extra jako inovativního. Prostě takový čtverec. Jo, hlavně i jsou střechou na 100%. Ne, prostě normálka. Jinak trošku nechápu, jsem dostala teďka čestku a byl tam jungle strom. Jungle strom? Jungle storom. Storom? Storom, ano. Dobře, takže... A bowmeal. Ok, co jako čumím, že máme jako takovýhle věci zrovna, když máme nether fázi. No, malinko. Tak jako zvláštní. Tady máme i lava, lava blok. Lava blok? No. Nebo co máš? Ne, co to je? Ježiš, to je tohleto. To je taková ta věc, která plave vždycky v té lávě. Jo. Jo, toto vždycky plave v lávě dole a já nikdy nevěděl, co to sakra je. Aha. Napiš tam lidi do komentářů, co, jak se to jmenuje, protože já to vůbec neznám. Vůbec to neznám, nebo jako nevím, jak se to jmenuje, to je asi všechno. Ale jak má být, Maky, velký vršek, jakože střecha. Je, mám to dělat ještě vyšší, nebo ne? Ne, nemusíš. Dobře, tak já už rovnou asi udělám střechu. A rovnou tam asi i přemístím ty naše postele, který bych dal asi nejspíš třeba takhle. Já už to uvidím, jak Makina mi to potom bude ne, hatit. Ne, budeš to mít krásný. Že to bude vypadat prostě úplně dementně. Budeš to mít krásný. Už to vidím. Ale snad se mi to jako takhle podaří, protože já se fakt jakože snažím. No, aspoň něco. Někdy, viď? Já, já, já. Udělám nám tady taky, co máš? Toho skeletona. Jo, vidr skeletona, no vidím to tam, tak ho zabij a hlavně dostaň vidra. Dobrý. Máš hlavu? Nevím, nemám. Sakra. No, udělal jsem tady dokonce i teda krafťák, takže máme tady i krafťák. A rovnou teda asi udělám i schody, jo, ať tady máme teda hezký, hezkou střechu. 16 schodů, to bude podle mě málo, ale nevadí. Jako pro ty z vás, co teďkom tady na mě koukají, jak to tady teďkom tady stavím, tak prosím vás, fakt jako nelámte si s tím hlavu, jo, já jsem prostě jako noob stavitel, jo, takže co máš zase? Ne, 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 ne,
Ne, já jsem umřel. Maki. Já nemůžu umřít. No mám hodně věcí. Zdrhej, nebo ty věci rychle dej do háje. On to všechno hoří. Já to hasím, hasím. Snažím se. Jenže on to hoří. Máš náhodou luk a šíp? Já nevím, on hoří dole pod tím. Jedna. Sakra, všechno hoří. Ale houby už nehoří. Ještě jo, druhá. Furt dole to hoří. A dole mi to je, jo. Pod náma, víš? No, to zvládneš. Jak já zvládnu? Potvaro. Furt jeden blok hoří. Já musím zničit asi. No, tak ho znič. A dobrý. Asi tady máme novýho domácího mezlíčka. Jako vážně? Fakt ho tady chceš nechat? Nechci. Jasně no, ale tak jako co jinýho máme dělat, že jo? Počkej, já to zadělám koblem, jo? Prosím tě, ale tady hlavně nespadnem, to jako to by fakt jako nechtěl. Dobrý, no a já si vytáhnu teda ten luk s těma šípama, jo? Já jdu po něm. Tam byly zrovna tak dobrý věci. 15 šípů, takže hele, tamhle, pojď. Hele! No vidíš, na ráno zadal. Super, a teď já jenom koukám, co z něho teda spadlo. Mám dvě vajíčka, to je super, ale já si myslím, jestli náhodou nemám teda tu slzu, ale nemám. To je škoda, že z něho nespadla slza. Možná maximálně bude někde na stromě, ale to ji tam nevidím. Takže nevidím. Asi bohužel slzu nemáme, no. Co se dá ho dělat? Vlastně, jak čo by nám byla? Maximálně nějaký poťáky a to jako no, asi těžko. Já mám i ten magma cream mám. No, tak ten nám taky asi k ničemu, no. Maximálně, jestli Maki si nechceš udělat jump boost. Ne. Takže pohodička. Co tam zase máš? Je to z piglini, bože. Fuh, já se začínám bát podle, jako, co tam vždycky... Jinak nevidím Iron Golema. Jo, tak je asi mrtvej, no. Ne, tamhle. Jo, je tady. Tak dobrý. Skvělý, už jsem se lekla. Já hlavně se nemůžu večku dostat nahoru, jak jsem spadl dolů kvůli tomu souboji. Dobrý, už jsem nahoře. Co tam máš? Zase ty prasata. Ježmá, jsem se lekl. Já taky, že mi to vzalo hápka. Vždycky prostě, když se tam máky něco spavne, tak já vždycky sakra. Co to je? No právě, jako vždycky, já se vždycky spíš jako jenom bojím, jakože, aby to nebylo něco špatného, něco zlýho, nebo já nevím, no. Prostě bojím se, takže asi tak. Nicméně, já už mám skoro baráček hotovej, takže opravdu za chvilku máky, jestli budeš chtít, tak super, hezky jsem spadl, tak bychom mohli jít už spát. Aha. Já to tady jenom osvětlu v tom baráku, aby jsme tady měli hezky, neměli tu tmu. No jasný, já tady právě beru věci a tak. Jo, ještě možná jestli chceš, můžeš vzít pec, ale pec se sem asi ani nemusí dávat. To mi přijde možná celkem i zbytečná. Uh-huh. Co to máš? Magma. Jo, podíval malem. dobře, hele, já mám asi nejspíš baráček hotovej, je to fakt jako prostě úplně totálně jednoduchý baráček, přece jenom co byste chtěli prostě na skybloku, jo. Co byste chtěli po mně, samozřejmě. Jinak měla jsem tam i sníh dokonce. Zajímavý docela. Jinak máme ale aspoň takovouhle, jak to říct, udělanou tu trofej, jak jsem právě říkal, že bychom mohli mít právě hezkou trofej. A ještě bych potom chtěl třeba obarvit aspoň ty naše postele, takže to potom snad se mi jako podaří. Jo, tady se ti dělalo, když tak asi typuju sklo. Fakt? Jo. Ještě ani nevím, že jsem nějaký sklo takovýhle dělal, ale dobře. Jinak, prosím tě, jakou chceš máky barvu tý svý postele? Chceš modrou? Je mi to jedno. Já mám u sebe oranžovou, tak třeba. A nebo tady tu. Já mám cyan, to je taková oranžovou. Ta... Dobře, takže chceš mu oranžovou. Už tam máš hozenou bílou, víš, totiž, takže proto se ptám. A chceš spát napravo nebo nalevo? Ježíš, je mi to jedno. Já se ve vzduchu. Pak to tam dám na jednu stranu a to je hnus. Radši se zeptám. Dobře, hodím to tam. Já mám červenou hezky, takovou tu klasickou postel. Maky bude mít oranžovou. Já ti dám fuj. A máme to připravený, já jsem ready. Opět jsem dostala trojzubec. To si nějak srandu, ne? Ne, už máme tři. Možná jako jestli chceš tak trojzubcem bychom mohli útočit, jako co si budeme, on má dobrý damage. No, devítku. No. Má to lepší jak Ironový meč. Právě. Zase. Zap to rychle, než se to rozmnoží. Rychle ty. Dobrý, rychle jsem Maki doportnul. No ale do... Já jsem umřel taky, sakra. Věcí, co hořely. No, já vím, ale tak co jsem měl dělat, já jsem to rychle aspoň kliknul. Mám tvůj diamantový diamantový krumpáč. Svala. Dobrý, ten byl asi nejvzácnější. Dobrý, ale furt to někde hoří. Ne, nehoří. A trojzubec mám. Ale některé věci podle mě asi zmizely, no, co si budem. Tvůj koberec na 100% zmizel. To nevadím. Ten mám jenom jeden, mám book and quill, který ti asi z toho vypadl. Jak já je nesnáším. Počkej, ty jsi tady jednu tu česku přehodila, viď? Tady byla česka. Ne, ta úplně vybouchla. Ne! Tam byl jenom cobblestone. No, a možná nějaké ještě další věci, co jsem tam možná občas možná házel, no. Jo, to je dost pravděpodobný. Hele, tady máš ještě lopatu, tady máš sekeru a chceš meč? Jo. Tady máš meč. Měla jsem Ironovej. Já taky, takže jeden zmizel. Ale dobře, tak počkej, tady máš... Ne, pohoda. Já ti už tak dám. Jinak ten, jo, tamhle, když tak ho zabí. Jo, jdu se po něm vrhnout. Takže luk, šípy a hochu, pojď sem. Ještě.
Mám ho, dobrý, na dva hity hezky. Když teda jako musím říct, že za chvilku možná budeme muset dělat nějaký šípy, pokud nám tady furt neustále se budou spamnovat. No, to nevadí. Jinak, hele, máme i dveře vyřešený, takže klidně pojď, jdeme se vyspat. Už běžím. Aspoň uvidíš náš baráček. Ježiši, ta střecha. Je, já vím, co nám chybí. Já jsem tady bral ty bloky, jak jsi říkala právě, aby to bylo hezky, aby to hezky svítilo. Jočky, a ty se dál tady sem, tak dobrý. Fú, ty shroomlighty. Kam je mám dát? Nahoru, aby to nebylo vidět, ne? Ježiš, běž si lehnout. Takhle. Dobrý. Ideál, jako, hele, pecička baráček si myslím. No. Nebo ne? No. Máš blbý přístup, ale dobře. Problém. Aspoň máme barák nějaký, no. Ber to vás takhle pozitivně. No nicméně, tohle jsme teda dodělali. A já bych ještě teda chtěl dneska teda dodělat to, že bychom, já koukám, že jsem přišli od Irt, takže skvělý. Já bych chtěl teda udělat klukům, no nevím ale z čeho, protože žádný dirt nemám. Jo, mám 4 dirty, wow. Chtěl jsem udělat farmu, no. Moc tý farmy asi neudělám, když mám jenom 4 dirty, no. Já máš tam u villagerů je dirt. No jasně, ale tak jako ten jsem chtěl nechat, aby ho tam jen tak jako měli, nebo můžu ho zpracovat? No, můžeš ho klidně zpracovat. Dobře, tak já ho v tom případě teda zpracuji, když teda můžu ho zpracovat. No tak já jsem si asi nějaký věci teda vzal a teda jsem na to fakt zvědavý, jestli se mi to teda vůbec podaří něco takového postavit, to co jsme teda jako tady měli v plánu. Jo, koberec mám tady, díky bohu, jsem si myslel, že mi zase někam spadl. Takže, musím to tady teda nějak poničit. Nejdřív. A dám si teda vodu dolů a jakože nějakým to tady teda jako udělám, no. Takže vodu mám tady. Tu si dám teda tady. Ne. Už zase. Jo. To snad není možný tohle to už. Potřebuju do vody. Rychle ti jdu na pomoc. Do vody. Jsou mrtví, jo? Jo. Ježišmá, ty máš fakt štěstí, ty kráso. Ty jsi měla fakt štěstí, ty jo. No, vidíš. Fuh. Ale dobrý, šel jsem ti tak či tak na pomoc, že když tak bychom to teda nějak dali, no, nevadí. Tak, ok. Jdeme do vody a dáme to pod to. Dobře, takže jdu tam do vody, hezky to tam teda udělám pod tím, asi tak nějaký jsem dělal i ten bazén, že jo, něco podobného. Tak a mi to vlastně stát. Ne, monster ne. Party, no takže já ti jdu pomoct. Skvělý. Co to, ne, gast, rychle, gast. Cípni, dobrý, je mrtvej. Huzio, věci všechny moje, já jsem umřel už. Kristova noho, co se děje, sakra? Bacha, jsou tam džuzny. No, koukám na to. Meč mám, hele, tohohle zmetka musíme zabít, protože jestli ho nezabijem, dobrý. Další, ještě, mrtvý. Super, já taky. Sebral jsem věci, neboj se, jo, ale rychle to musím tady všechno uhasit. Sebral si věci a 3/4 věcí je venku. Něco jsem aspoň sebral. Málo. Dobrý, už to nehoří. No, tak co mi všechno vyhážeš? Dobře, tohle. Chceš něco? Sekirka. Nemám. Trojzubec. Je pozor, teď hoří, tady upozor. Medvěd! No, on půjde na ryby. Nevadí. Dobrý, já jdu do vody. Musím to nějak zaterasit, jinak půjde na ryby. Já to nechcem. Dobrý, už nepůjde na ryby. Trojzubec. Mám. Chceš? No jasný, že jo. Takže trojzubec, maso. No. Chleba. No. A co ještě chceš? Asi stačí. Takže zase se jdu vrátit k tomu našemu krásnému staveníčku. Takže já tady mám furt jenom chci farmařit, no, furt se mi to nedaří. Jo, a jinak mám z toho gásta, mám teda tu jeho slzu. Mm-hmm. I když teda fakt jako nevím, k čemu mi jako normálně teda bude, ale jo. Máš slzu. Mám slzu prostě, no. Takže další trofej. Jednoduše. Tak, hele, vodu teda hodím sem. Já si ještě rovnou dojdu teda po nějakou další, tak jsem zase rozbil, skvělý. Jo, a sekirku, tu si neměl teda. Neměl. Okay. Dobrý, takže kluci už tady mají evidentně asi i nekonečný zdroj vody, takže to by takhle měli mít vyřešený. No a jak to mám teda vyřešit, aby teda oni začali pracovat, Maki? Jak to mám vědět? Já nevím, jestli si to třeba nikdy nedělali. Mám jim dát možná hůl, tu motiku? Nevím. Jinak tady evidentně z nějakého toho piglina tak vypadla zlatá helma. Jo, tu jsem taky jednu měla. Tak já možná zkusím teda vykraftit nějakou tu hůl a zkusím mu to dát. Já abych se přiznal, nikdy jsem tohoto v životě nedělal, jo. Že bych někomu dával takhle práci, jako přiřazoval. Takže zajdu hezky k villagerovi a... Pane, nechce to. Já fakt nevím, Mendo, jak se tohle dělá. Já to na nikdy nedělala. A taky nevím, no. Já se jdu podívat. To dělali vždycky kluci. Minecraft. Já teďka jsem se kouknul, tak vypadá to, že asi nejspíš budu muset vím vytvořit kompost. Což teda, abych se přiznal, tak teda nebo jsem, jak se teda kraftí. Tak proč to říkáš? Staří v nadí a pak to řekni. Ne! To si děláš srandu už zase? Jeden mrtvej. To bylo rychlý. Fuh. Jenom jeden? Jo, jenom jeden. Fuh, já mám infarkty lidi, naféra infarkty. Jinak, koukal jsem se teda lidi, jak teda mám přiřadit nějakýmu tomu villagerovi nějakou tu profesi, asi. A mělo by to být asi tím, že bych měl jim vytvořit kompost. Ten jim tam dám a on by automaticky měl se asi nejspíš jeden z nich změnit, jo. Tak budu tajně doufat v to, že to takhle jako vyjde. Já takhle tady vytvořím teda prostě pro nějaký to políčko a dám jim tady kompost.
Jo, Maki, Fernando. O, Fernando se stal krásným farmářem. Čau, Fernando, co mi nabídneš? Dáš mi za 20 wheatu, mi dáš emerald. No tak ty se štikula. Až na to, že teda, čemu mi to bude. Emeraldu máme celkem dost. To je pravda, no. Takže moc jako to asi nepotřebujeme. Jsme... No, kámo, nikam nepůjdeš, už mi chtěl zrhnout. Už šel za mnou na ten koberec. Já ho viděl z metka jednoho. No, nevadí. Ježiš, má zase další hoglin. Trošku si říkám, že možná ta nether fáze je taková trošičku jako dlouhá. Malinko. Jestli to jako už by jako nemělo stačit. Já si říkám, že by možná mohl být za chvilku konec. Nevadí. Ale tak či tak, možná bych to asi viděl, že to asi dneska skončíme. Přece jenom máme barák, máme konečně farmáře a nekončící gásy, co na nás neustále útočí. A máme dva bakety lávy. Super, takže si můžeme vytvořit. Jo, já jsem si říkal, kdy mám já ten bucket. Můžeme si tím pádem vytvořit kobus generátor, tak to je jako docela fajn na zase na jednu stranu. Ty máš málo bloků. Taky bychom náhodou potřebovali, že? A kdyby náhodou, budíš. No, chápem se. Nic, teď bychom to teda fakt ukončili, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dej like a uvidíme se zase někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.